Dámy a pánové, já jsem Laštovka, dneska se mnou na drátě zakladatel ovečkárny, takže díky němu vám zima nikdy nebyla. Martin Bernátek. Martine, vítám vás. Zdravím vás jsem a děkuju moc za pozvání. Jsem rád, že jste dorazil. Hned se dostaneme k vašemu příběhu, ale vy jste momentálně velký digičlověk, tak jako správný digičlověk potřebujete digitální hodinky. A já koukám, že máte nějaký úplně zbytečný hodinky na ruce, vy potřebujete něco, co ukazuje čas v digitálních číslech. Tak jedny zlatý tu pro vás mám. Jsou celý vaše. To vy si určitě asi nebudete pamatovat, a třeba vaši rodiče si budou vybavovat, že to byl jejich sen. Je strašně zajímavé, já totiž věřím někdy na osud, nebo na takové věci. No. A tak já jsem se na nich díval. Ty jsi se teď díval na zlatý hodinky? Ne, na zlatý, ale na stříbrný. Aha. Přijímatý to, nebo tento model. Jako no tak líbí se vám radši stříbrný, jo? Jo. Tak, ne, zlatý jsou prostě... Ještě tak můžeme vybrat nějakou jinou barvu. Když člověk vyzraje, tak si právě, že má koupit správně zlatý hodinky. Říká to Štěpán Kozupa Samirhauser, jo? Že když přesně dospějete do nějakého věku, takže jako máte brát mít už jako zlato, jako správný muž má mít zlatý hodiny. Tak třeba vy teď máte na rukou jaký, jak bych viděl? Teďka zrovna mám Rolex. No, samozřejmě, ale jakou? Sea Dweller. Jsou potapický. No, tak se pojďme potopit do toho vašeho příběhu. Jak to začalo? Kde se vzal tu sezon, Martin Bernátek? Máte krásný slovácký akcent, tak jak je to možný? Tak, protože jsou ze Zlína. No. To je takové, to je, na Zlíně je strašně srandovní to, že všichni si myslí, že to je Valašsko. Ale ono už to možná ani Valašsko není. Je to Zlínsko. Ale jako Valach se vlastně cítím. Jo? Jo. Jak se to pozná? Protože to je jako, vy to rozeznáváte mezi sebou, jakože si třeba řeknete... Na Hané jsou více lakomci. To je ta pravda, že ty vynalezli drát tím, že se tahli o 5 korun, že jo? To je takový ten známý vtip. Ale když hrál Vsetín se Zlínem v finále extraligy v 90. letech, tak sám se stoupal z nebe, rozumíte, z podstřechy na lapači, se stoupal valašský král Bolek Polívka a říkal, prte se jak chcete, vždycky vyhrajeme my. Takže asi Zlín jako Valaši jsou, ne? Tam je totiž pomezí. Tam je to pomezí Hané, Valašska a Slovácka. Hmm. Tam je vlastně všechno. Vy jste všecko. Jo. Proto vlastně Zlín je tak... já si myslím, že Zlín je strašně dobré město. Mm-hmm. Jo? A pocházíte přímo tam odsud? Jako jo, přímo takové z toho červeného domečku, co postavil Tomáš Baťa. Jo. Tam jste se narodil svým rodičům, který jsou taky místní, patrioti. Jo. Patrioti to nevím. Ale minimálně tam jako. Jo. A kdy jste se tam narodil, jestli to můžete říct? Bylo to ještě Gottwaldov? Ne, já jsem se narodil ve Zlíně. Vy jste mladěch už. 91, takže... Tak decentně. Tak decentně. Tomáš se vrátil a říkal, ne, tohle, tady je to moje, tady to byl vždycky Zlín. Jo, takže já Zlín jako v tomto strašně fajn. Mm-hmm. Myslím si, že má strašně... taky podnikatelský duch, no, že ono se to vlastně nezdá, ono to hodně v tom zanechalo, v tom městě. Sice nemáme, nebo já minimálně nemám rád, když se mluví o Tomášovi Baťovi, jako, když o něm mluví někdo třeba v podcastu, nebo se s ním jako stělesňuje, že to je takové, že když to vezme marketingové, tak člověk zbystří u toho Tomáše Baťi a na toho druhého se vlastně takhle zapomene, že vlastně parazitujete na něčí méně, když tak opravdu řeknu. Takhle to cítíte. Aha. Jako, tak by to jako egoisticky jako správně mělo být. Ale... A taky ale hezky se přihlásit tomu duchu, který tam ale asi je. Minimálně respektuju ten duch a jde vidět, že vlastně to DNA, protože já věřím na smysl značky a to DNA toho města vlastně má. A myslím si, že Zlín má mnoho výhod oproti Praze, ne-li Brnu, že vlastně to vrátit se, podnikat a dělat velkou firmu ze středního města možná je větší příležitost, než vlastně to dělat z Prahy. Třeba. Můžeme to třeba rozebrat dál, ale mě teď zajímá ještě pořád ten začátek, ty 90. leta. Byla to doba, kdy třeba i rodiče podnikali v něčem v Zlíně? Ty vogo. A naši se rozvedli, že mi byl rok. Aha. Správně, jako bych to nějak uvedl. Mm-hmm. Ale mamka vždycky pracovala, taťka jako můj pravý, tak ten vlastně to byl taky překupník, bych řekl. Aha. Jo, překupník. Aha. Že přivezl něco a dobře to prodal. Mm-hmm.
Jo. Přesně. Ono to vlastně jeho stán, protože náš sortiment pochází ze stánku. Jo. A když to úplně plně přiznám, tak je to vlastně původně polské zboží, které se vozilo vlastně z Českého Těšína a to se různě mixovalo a ten sortiment se vlastně různě upgradeoval, posouval, rozšiřoval vlastně na velice kvalitní věci, si myslím. A tehdy to začínalo tangama, si myslím. Že tatínek vozil tanga, jo? To vlastně bylo tak, že po té revoluci, tak nebyli, že tehdy? No, tak jistě. A v 90. letech se prodalo všechno, jo? No, asi jo, že jo? Protože tady nic nebylo celkově. Tak... On dělal tehdy v ZPS, Tajmaku, a říkal, že vlastně dovezl, nevím, dostal někde v hospodě u automatů, nebo na kartách vyhrál. Prostě 10 tank, jako těch kalhotek. A že to vlastně vzal do práce. Jasně. A že jich okamžitě všechny prodal. Aha. Tak tomu kámošovi zavolal, jestli jich má dáš, tak jich vzal 100 a ty taky okamžitě prodal. Pak zase vzal 1000 hnedka, ty taky okamžitě prodal. A vlastně už potom nechodil do práce, jenom prodával. Prodával tanga. Ne tak různě, tam potom se vozili nože, jako z vietnamských tržnic, jo, taky ty keramický. Ono se hodně vlastně kopíroval teleshopping tehdy. Jo, to je pravda. No. Takže podnikatelského ducha nebo minimálně ten podnikatelský vzorec jste měl vlastně z domácnosti. Z domova jsem chtěl říct, ne z domácnosti. Jako, když to tak jako vezmu, tak určitě jsem to zdědil po otci. Jo. Určitě. Jo. A k čemu vás vedl? Vyrůstal jste tak my nějaký, jsme se viděli nějakým vždycky, zaměřením? My jsme se vždycky viděli jenom o víkendu někdy. Jo, takže... No tak i to třeba stačí. Jo, tak minimálně on, já jsem vlastně jak on. Já vždycky všechny doma zapřáhnu. Jo. Takže já jsem s ním jezdil prodávat na poutě. To prostě, když jsem měl k němu, aha, tak to znamenalo jedna pouť. Aha. To jsem samozřejmě nenáviděl, protože člověka to nebavilo. Hmm. Ale teď zpětně bych si na tu pouť znovu zajel zaprodávat. Jo. A to bylo vlastně od jara do podzimu, že jo, tak jako to období. Ano, to je vždycky ty poutě jsou do října, pak jsou výlovy, pak je nic a pak jsou vánoční trhy. Tak jsou jste i na vánoční trhy jako vozili tanga nebo už? Ne, to už se potom vozilo, to už se potom ten ty tanga určovali nějaký jenom začátek. Taky ten začátek první měsíc, dva. To byl ten můj první milion a potom ano. Pojďme dál. Jo, jasně. Vyrůstal jste, říkám, se zaměřením na nějakou třeba, tady lidi vyprávějí o tom, že jsou od malička vedení tomu, že jsou jako umělecky vedení, nebo někdo jako v dětech chce vidět sebe sama, třeba jako nějaký doktory, právníky, tak měl jste něco takového doma, abyste slyšel, pojď Martínku, budeš studovat, nebo pojď Martínku, budeš kopat za tady. O tomhle jsme se nikdy doma nebavili. Ne. Naši mě, když to úplně řeknu otevřeně, tak nikdy mě nevedli ke sportu, vždycky jakýkoliv kroužek jsem si našel sám. Aha, a co to bylo? Fotbal. Jasně. Strašně jsem si přál být hokejistou, strašně. No tak za Berany nebo za Vsetín hrát, jo? A za Berany, samozřejmě. Jo, samozřejmě. Chápu. Zas až takovou slamu z bod nemám. To je jako narážka na Vsetín. Jo. Takhle jste to tam prožívali, pětinásobného mistra republiky za sebou v 90. letech. Jo. To je teda vtipný, že si takhle mezi sebou tam šengrujete. Takže jako Vsetíňáři jsou jako ty slamáci, jo? Jo, tak to už je divočina, že? Klasíkov. Chápu. No a hrál jste teda organizovaně v nějakém hokejovém manšaftu? Ne, právě že ne, to jsem si jenom přál. Jenom jste si to přál. On je to drahý ten sport, že jo, ten hokej. Ne, naši tak prostě nebyli nastaveni. Oni prostě byli nastaveni od babičky a od dědy, jako vlastně ta mamka, když jsem žil s mamkou, tak prostě radši nikam nechoď, všechno radši nikde neutrácej, pojďme, díváme se doma na televizu, jsme na zahradě, jasně. A prostě jsem tak de facto se přežíval, oni přežívají doteď, když to řeknu škaredě. Jo, no tak to není však škaredý, tak jako chápu, třeba jestli se ten jejich život sami sebe považují za naplněný, tak ono to možná... Oni jsou většině nespokojení, tak si nemyslím. Nadávají. Jo, furt, jo. Jo. Takže to už to jako ne, že já vždycky je strašně rád vidím, vždycky tak na půl hodiny. Jo. Jasně, než začnou první litánie jako směrem k čemukoliv. Jo. A když vás bavil ten hokej, chodil jste se na ně dívat aspoň? Jo, my jsme chodili vždycky na poslední třetinu, ta byla zadarmo. Jo, ta byla zadarmo už. Jo, to, jako... Ale to jsme vždycky chodili s klukama. Jo. Bylo také to období, že buď jsme chodili na hokej, anebo jsme se jezdili dívat do O2, do Teska, nebo to byl tady Carrefour, na mobily.
I takhle, aha. Jo, tak to vždycky bylo... tam byly vystavené mobily, tak jsme tam šli s dětskama asi vlastně ťukat na ty, prostě ty byly že první mobily s foťákama a to. Jasně, jasně. To byla taková dobrá éra, na to strašně rád vzpomínám. A to bylo třeba jako na celý odpoledne, jo? Jo, tak dnes, tam se jelo půl hodiny, že? Teď jsme si porošli obchody, hračkářství, toto. Kam jste jezdili? My tam v Malenovicích, to obchodní centrum bylo také první největší. Jasně, jako. jasně. No tak jste vyrazili z prostředka nějakou dopravním prostředkem. A... Jo, tak u nás jezdí trolejbusama. Jo, trolejbusem, no. Trolejbusem a vlastně trolejbusem, tam jenom nejezdí. No, nebo ještě vlak, no. No vlak jezdí do Otrokovic, to je vždycky tak jako hrozně vtipná věc, že když se do Zlína vlakem, tak musí přestoupit v Otrokovicích, že jo. To už lepší si přestoupit, pokud by to někdo takový nápad měl, tak přestupte rovnou na trolejbus. Jo? Jo. Než tím motorákem. Jo, tak on vlastně ten motorák jede jenom půl rovně a ten trolejbus aspoň klíčku je vždycky vás zaveze někam. Jo, tak, jakože vlastně určitě v tom Zlíně nejedete rovně, že jo? Tak on vlastně Zlín je jedna velká rovina jenom. Jako, no. Nebo ne rovina, ale jako jedna čára. Je to tak a zase Hanáci říkají, že Zlín to je to město, co nemá náměstí, což je taková jako je urážka klasická. Ale jako ono fakt nemá. Jo? Ono jako v tom to je taky roztříštěné. A to je tým, jak vlastně si myslím, to je zase to DNA. Jo? Vlastně to město nemělo být velký a prostě se různě lepilo. Jo? A tak, jak je ty slepené, tak je prostě polátané a různě jako roztrhané, že vlastně. Teďka ve Zlíně, když někde půjdete večer ven, tak nikde nikdo. Jo? To je úplně mrtvé, jako. Tam jako fakt není ani noha. A čím to je? Já nevím. Já nevím, co ti lidi dělají. Jako, že to nežije a sedí doma u telky, myslíte? Nebo u Instagramu, nebo u já TikToku? Nevím, já si myslím, že celkově celé chování té generace se změnilo. I nás vlastně, jo, taky vlastně netáhne. Já jdu třeba do lokální hospody třeba. Jo. Jo. A jako, chodíte? To je kino. Aha. Do kina. Aha. A kino točí dobrý pivo, tak jdete tam, jo? Máme totiž kino, kde se točí i to pivo. Jo. Takže, a to je snad jediný kino s pivem, si myslím. Je to možný. Ale na Moravě se pije silnější pivo než v Praze. To je tak jako podle vždycky těch výzkumů říkají, Moraváci víc vydrží, takže tam jako se točí speciály a tmavší piva. A... To si nemyslím. U nás ve Zlíně nebo celkově na celé Moravě je nejprodávanější Radegast. Ze severu. Jo. Žádný blížší piva nepijete z Haný. Já si myslím, že tam Litovel. Tam to se vůbec nepije. To by tam ani ne... To by ho ta hospoda zkrachovala, ale... Ale jako kdekoliv, jako kolem Zlína až dál, jako v Ostra, nebo na Čeladný, nebo v Beskyd, jenom Radegast, nic jiného, jako. Jo. Tam nic jiného, jako, to nemá ani smysl nic jiného, jako odvozit. Jediné co, tak samozřejmě, to je vždycky na čepu Radegast 10, 12, anebo Plzeň. Jo. Nic jiného vlastně. No vidíte. Jo. Já se celý roky staral o propagaci značek Litovle a Holuby a tohleto všeho, vždycky nám to tam... Ty výzkumy ukazovaly, jak to mají místní rádi, ale pravda kolem komína, no, to znamená v Litovli pijou, že jo, samozřejmě. Tak v Přerově pijou Zubr, jo, jako to. A to je taky dobrý, ne? Ne? Jako jedna hospoda ho má ve Zlíně. Jo. A ta hospoda má zároveň i Plzeň. Většině prázdno. A to zase, ona je zrovna obrovská, jo. Mm-hmm. Tam spíš, já to spíš vidím podnikatelsky, že oni chápu, že vlastně Zubr chce to nějak dostat, tak zasponzoruje tu hospodu, ta hospoda to vezne, nějak to tlačí, to pivo zase není špatný, ale prostě 95% je Radegast Plzeň, nic jiného. Nic jiného nemá smysl. A všiml jsem si, a jo, já jsem tím totiž přemýšlel, že dřív byl hodně známý Gambrinus. A pak jsem tady viděl Gambrinus docela dost i Kozel vlastně, a my tyhle hospody ve Zlíně nemáme. A pak jsem pochopil, nebo ani na Moravě, no, jo, že ještě bývám na Čeladné a tam vlastně, tam to vůbec jako takové ani jako, to by tam ani jako neotevřeli. Tak tam jsem si všiml, že vlastně podle mě ten Budva, nebo ten Pilsner, nebo ten Prazdroj, no. Ten Prazdroj to rozdělil marketingově, že prostě Čecháčci mají Gambrinus a Kozel a Moraváci mají vlastně Radegast a že takto vlastně ta značka je blíž té personě těch obyvatel vlastně. Jo? Asi to tak bude, tady máte v sobě marketingu i uvažování logicky. Když jste chodili teda mačkat telefony do O2, tak studoval jste něco, myslel jste si, že něco budete jako dál sám, teda vlastní cestou jste si určoval něco, když vám doma neříkali, Martinku, buď doktorem nebo právníkem. Tak já jsem si měl špatný známky, vždycky. To byla katastrofa. Vážně? Jo. Já to nenáviděl, tu školu. Jo. Už jako základní, jo. Jo, tak já už jsem měl dvojku v první třídě, jako.
Jako takovou tu v tom pololetí, jo? Jak se... Ne, oni nám dávali numery 1, 1, 2, 2, matika a čeština vždycky. Jo, takhle jste trpěl. Jo, jo. Pak jsem přešel ve třetí třídě už na trojky. Jej. A byl jste takový ten, jako že jste měl pocit, že vás tak zaškatulkovali učitele, nebo jste opravdu byl zlobivý dítě? Byl jsem prostě, jsem... Jo? Jsem problémový. Jo, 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 jsem. Jo. Rozbil jste pár oken? Prosím? Rozbil jste pár oken taky? Taky, nebo to, jo, když si jo, ale byl jsem tak problémový tak jinak. Já jsem dneska dokážu být problémový na hranici. Jo? Že pak jsem měl třeba problémový kámoši, kteří třeba už třeba šli, když to řeknu teďka, to nezní tak hrozně, ale tehdy, když člověk byl měl na základní škole trávu, tak jasně. To byl jako extrém, že? No to jo, teda. Ale tam, to už bylo pro mě jako to, já bych neudělal. Jo? Uh-huh, uh-huh. Já bych byl schopný vysadit dveře, udělat problém, vyrušovat, nebo to. Uh-huh. No a když jste šel na střední, tak co to bylo? Automechanik. Jo. Tak ono to bylo jednoduché, prostě známky samozřejmě. Ale ono to bylo spojené s myšlením těch učitelů v té škole. A to je naši jako, jak doma přemýšlíme, jo? Prostě automaticky, když jsem měl na vysvědčení čtverku, tak jako se říkalo, že se jaksi počítali známky. Jo. A že vlastně při nějakém průměru nemůžete se přihlásit na maturitní obor. Jo? Tak prostě to bylo doma. Můžu jít na kuchaře, k lempíře, anebo automechanika. A děda, u aut jsou peníze, to je dobré, v kuchyni musíš furt stát. Jo. Říkám, tak jo, jo, tak jsem šel na automechanika. Jo. A vím, že jsem auti nikdy nevěděl. V kuchyni je teplo zase, ale to u auta je zima kolikrát, ne? Jo, to je hrozné. Fakt hrozné. Já třeba to teďka vidím, že? Protože já jsem fakt jako pracoval rukama. No. Jo, ale fakt pracoval rukama. A teď potkávám ty lidi v těch kancelářích, jako co mají třeba nějaké postavení, jo, můžeme se bavit jako rovnocenně, protože už mám taky nějaké postavení. A já jsem si prošel tím i tím a je strašně zajímavé, že vlastně ty lidi jsou vlastně o to ochuzení. Jo? A to mi dává zase ten marketingový nadhled, když si člověk z toho vytáhne to co vlastně potřebuje. Takže jste absolvoval automechanika a skutečně vás třeba i jako doma říkali, tak to je bez vás, Martin se nestratí, bude určitě stát u autáků, protože tam jsou peníze, tam se vždycky jako něco... Měl jste v průběhu těch 3 let na té škole už jako představu, že skutečně půjdete někam do toho oboru pracovat? Já jsem tak to nepřemýšlel vůbec. Ne. Já si právě, že myslím, že já bych sem do té školy ani chodit nemusel, až pak někam jsem měl jít pracovat. Jo. A vlastně to, co jsem se naučil v té škole, ani nevím, co jsem se tam učil. My jsme se tam třeba učili, co má mít člověk v šuplíku. Prostě blbost, totální. V šuplíku jako v dílně. Ano, jo. Prostě kladívko, třeba jsme si to psali písemku, co má mít prostě jako v šuplíku, jo. A teď jako samozřejmě tam někdy byly ty odborné názvy některých věcí. Jasně. A teď se bazírovalo na tom, jestli to přesně přepíšete. Prostě blbost, úplná jako ztráta času, jasně. Jo. Bez toho už nevím, co jsem tam ani psal. No to chápu. Třeba můj děda byl inženýr na krysování vlastně výkresů. Jako strojař, ne? To oni dělali jako stavby. Jo, architekt. Stavař. Stavař, jo. Projektant. A třeba jsme měli technické kreslení, jo. A teď on to ani nedokázal, on taky dostal se mnou 5, jo, tehdy z toho, že to bylo, oni se tam se fakt bazírovalo na, jako, znamená, že tam to dávalo disciplínu, já to chápu, to byla strašná sranda, jo. A to byl ještě dobrý učitel, jo. Ale jako tehdy ani on z toho nemohl projít, jo, se mnou. Trpěl s vámi, tak vlastně. Jo, takže jsem to měl udělat třeba 10 úkolů, ty jsem neudělal, teď jsem měl narýsovat 10 výkresů. A teď jako dopodrobna, jo, teď vlastně to se rozděluje, že vlastně určitá ta strana té jedné věci má trošku jinčí šrafování, nebo tenčí, silnější, no, když si na to vzpomenu, kdyby to měl dělat náš mladý, tak to v životě neudělá. A když jste takhle procházel těma 3 rokama, pod těma autama, všechno možný, co máte v šupliku, tohle, tam jste si musel udělat, že jo, řidičák, na kde co, tak to se asi dá docela použít, nebo ne? Jo, to, já jsem potom vlastně dělal řidiče, jako kamionu. Jo. Takže jste měl na škole udělaný papíry na všechny možný skupiny? A Cčko plus Bčko. Takže vlastně CBT třeba musíte řídit traktor. My jsme traktor neměli. Součástí Cčka býval i Tčko, to už není dneska. Víte co, ona tam potom byla nějaká změna legislativní. Jo, aha. A oni to prostě nějak začali rozdělovat, protože já jsem třeba k tomu dostal zároveň i malou motorku.
já jsem k tomu dostal i řidičský takový ten profesák. Jasně, a další rok už nedostali profesák. Jo, to je třeba. Pravda, no, takže jo. Se vlastně musí dělat. Teď jsem o něho přišel, teď jsem to zapomněl prodloužit. Aha, no věda, takže nemůžete na bagr, jo. No, můžu s tím jezdit, ale nesmím s ním pracovat. No, to je pravda, on se může převést. To člověk nepochopí. No, no. Bezvadný. A takže po škole jste hned šel do práce a sedal jste do kamionu. No já jsem těch prací měl víc, já jsem se popravdě jako hledal. Jako no tak pojďte, co jste hledal za práci? Ty vogo, já jsem dělal, já spíš řeknu, co jsem dělal. No. Jo? Rozvážel jsem pizzu. Normálně po Zlíně, nebo musel jsem někam po Zlíně, po Zlíně. A to byla místní nějaká pizzerie? Jo, tak, jo, ona takže, funguje. A že si tam někdy objednávám. No tak bezva. Že vždycky napíšete, já vím moc dobře, jaká ta pizza je. Jo, tak oni tam potom... Jak dlouho? Půl roku. Já jsem vždycky někdy buď vyhodili, nebo jsem to neměl nadlouho, prostě byl jsem takový jako rozlítaný, prostě problém byl jako ve mně, jako ne v těch jako pracích, já jsem se vlastně hledal, jo. To chápu. A potom jsem dělal, u té pizzerce jsem vydržel docela dlouho a tam, kdybych vydržel, tak tam možná jezdíme i doteď, jo. Mm. A potom jsem měl, jezdil s nákladňákem. Ne, jezdil jsem s nákladňákem a s dodávkou po Evropě, to bylo chvilkové, to bylo fakt hrozné. Jo, to nebylo fajn. Ne, tam jsem musel daleko. Tak já jsem jezdil většinou v Německu nebo v Belgii, ale to člověk jel non-stop, jako. To fakt bylo, jako to si, jako, to si dokážete představit, to je prostě hrůza. A sám? Neměl jsem 18 roku, teď jsem vlastně dostal auto, náklad a teď jsem měl třeba 3000 km tam a zpět, jo. No hrůza, jako. Co jste vozil? Bylo to něco? To vždycky, to byla expreska, tady vy jste byl třeba do firmy, tam vzal paletu, tam paletu, jasně. Mezi tím jste ho třeba nabral a v Norimberku vysadil třeba, nevím, v Nizozemsku někde, pak zase tam jste vzal něco, tak jste různě křižoval prostě. No, to bylo fakt hrozné. A to jste vydržel dlouho? V chvilku, měsíc, dva, to ani nešlo. Jo. Je to řehole. A ještě za málo peněz. Jako to ještě to bylo takových těch, ještě v té době, kdy se vlastně dělalo bez smluv, lidi dávali peníze bokem, teď už je to jako naprosto nereálné. Jo. A vlastně oni mi vlastně tedy nezaplatili, vždycky to nějak ošulili, prostě to se nemělo smysl. Já jsem víc utratil za jídlo, než kolik jsem vydělal vlastně. Pak jsem jezdil s kamionem a přímo jsem rozvážel pivo. Aha. Jo. A pro kterou firmu jste jezdil? Ten Prazdroj. Jo. Tam jsem byl taky 3/4 roku. Takže jste jezdil i po nějakých skladech i do Plzně? To bylo vlastně, oni to mají tak, že mají třeba 10 skladů po republice a z těch 10 skladů se rozváží do těch regionů. Takže já z těch lokálních skladů jsem vlastně rozvážel vždycky nějaké trasa. Buď jsem měl Karlovice, jsem měl prostě Hovězí a tam na Beskydy, nebo jsem třeba jezdil Slovácko. Jako tímto směrem jsem vlastně jezdil. A to vás nebavilo, bavilo? To mě docela bavilo, ale tak tam jsem potom už potom nějak koketoval s tím, že jsem se vrátil k tomu otcovi, kdy jsme začali prodávat na tom trhu. A táta mezi tím pořád prodával. Jo. Takže tam to bylo takové, že jsme bavili, nebavili, to bylo takové jako hektické. A mezi tím jsem prostě tak pracoval. A tam jsem vlastně u toho piva potom jsem vrátil k tomu stánku. Ale to pivo bylo jako takto samo o sobě dobré, protože hodně jsem jezdil jsem z hospody do hospody, ale nepil jsem samozřejmě, ale bylo takové, mně se to líbilo, že ty chlapi, co to vozí, to pivo, tak to je člověk, s kterým nechce to mít problém. To je člověk, který má ohromnou sílu. Ohromnou je. To je prostě to, na ty si dávajte pozor. Jo. Ten za to stojí, jo. No, tak ono, tak vlastně si vemte, že denně složíte buď jeden nebo dva C-čkové kamiony, nebo 16-tunové kamiony plné piva vlastně a musíte zanést do sklepa. Jo, a teď tam máte 3/4 sudy a zbytek jsou prostě basy piv. Jasně. To, že někdy se to veze do Teska nebo prostě do Billy, kdy dovezete půlku auta, tak se zbavíte půlku nákladu, OK. Ale když chytíte trasu třeba směr Karlovice, tak vlastně všude vezete pět sudů, 5-6 sudů, k tomu 10 bas. Jo, a teď vlastně po hospodách třeba, jako. Jo. A to je jako třeba nikdy to nemůžete naložit tak, aby se to měl na okraji. Takže nikdy se stane, že nějakou basu máte někde uprostřed toho auta
a teď musíte vlastně tam, to nemůžete rozdělat celé to auto, že? Jasně. Tak musíte prostě po jedné bedně vytáhnout a pak tu jednu bednu rukou tak vlastně vytáhnout a prostě, prostě vylézt tím ven. Jasně. A to váží kolik, že? Kolik může mít basa? 25 kg. Třeba. A tak to, když to vezmete 100x do ruky za den a ještě vlastně musíte si to třeba proplazit se pod tou plachtou vlastně, že tam máte třeba tolik, jo? Jo, jo. A proplazit se, vleže to vytáhnout, si postupně ty tři vytáhnout tu jednu, pak to různě zase naskládat, abyste to nevylil nebo nerozbil, jo? No. Jo, to jako síla. Fakt to je posilovna, to je prostě tak, já už jsem prostě, bylo pivo, sud, vzal jsem sud, druhý sud a šel jsem normálně. Jo. Teď bych ten sud ani neunesl. Jo. Jo. Takže jste ani nechodil do posilovny potom. To nemělo smysl, jako, to je, člověk jako přišel samozřejmě zbytý v 9 hodin večer. No to si myslím, no. A ráno zase. Jo, jo. Fy jo. Takže jste potom přišel za táto a viděl vás, jak jste jako zničený tím vším, co se děje a říkal, ne, pojď, budeš se mnou zase pracovat na stánku. No, jako. Jak to bylo? To je taky zajímavý vztah, to je jako, to bychom se museli být podcast podcastu, jo, ale reálně bych to řekl správně tak, že otec ucítil příležitost, že on se snažil dělat jako velkou obchod. Jo. Tady ti dám zboží, tady jet prodávat a zbytek akcí si najdi. Aha, aha, jo? Jasně. Tak jsem to zkusil, šel jsem první na brigádu, si myslím s nějakým jeho prodavačem, tam jsme udělali pěknou tržbu, říkám, jo, zkusím to a tak to jsem vlastně začal jezdit. Ale bylo to tak, jako někdo by řekl, že mi dal do startu zboží, což dal i nápad vlastně. A co to bylo teda na začátku? To bylo, vlastně tehdy se už to už byly vyprofilované ovčí věci. Jo, takže jste vyloženě vozili a jezdili jste to vybírat i někde nakupovat jako do nějaký... To si řešil on ten jeho velký obchod. Jo. Ono má vlastně doteď. Jo, takže má vymyšlenou nějakou síť dodavatelů a tam kolotočářů. Jo. Tak oni vlastně všechno, co teďka vidíte tady na těch vánočních trzích, berou od něho. Aha. Zadvaný. A sám jste součástí jako ty světské skupiny, jako že byste si řekl, víte, jak to myslím, že byste patřil do nějaké skupiny těch kolotočářů vyloženě? My jsme byli jako normální lidi, kteří... Vy jste byli chrapouní, jak oni říkají, jako ty zvenku. Ty zvenku, no. Ale to jako, oni se spíš jenom potom k nám přidružili, nebo k nám jezdili nakupovat, jo. Aha, a když člověk jezdil na ty trhy, tak se s nimi potkával, že hodně. Že oni... To jedni mají kolotoče, druzí jezdí nějakýma, jeden dělá brambory, jeden dělá trdelníky, druhý dělá cukrovou vatu, jo, to je takový jako, taky zajímavý, jako vlastně mnoho podnikání, co teď uspělo, je vlastně z trhu. No, je to pravda. Trdlo kafe, jo, si vemte, co teďka, jako jsem viděl, že expandují, to prostě dřív dělali kolotočáři, jo, nebo fancy fries, vlastně, ty brambory, jak se dělali na ty spirály, spirálky. To prostě taky dělali kolotočáři. To je pravda, jo, bylo jako, to pěkně masný. Jo, to je jako, to všechno se tak jako, jo. Takže táta měl ten nápad, že bude prodávat ovčí produkty, protože... Ono se to profilovalo vlastně z toho trhu, on to se jezdil nakupat do Českého Těšína, ano. Tam byly nože, se prodávaly takový ty potom různé baterky, rybářské potřeby, kožešiny, ovčí. A ty třeba, když se jezdil na ty burzy třeba na Ptáčkářské do Přerova, tak vlastně tam vždycky někdo přijel, koupil si třeba 5 kožešin na chatu. Aha. A teď tu kožešinu jste koupil za 200, prodával za 1000. Jo? A teď si vevte, že takových lidí si koupil třeba 5 za den, vlastně po těch 5 kožešinách, kolik to bylo peněz. No jo? To jo. Já vždycky říkám, že trhovci vždycky mají dost peněz. Jo, oni vypadají chudáci, ale mají dost peněz. Jo, a tak oni má zaparkovaný ty Mercedesy někde za rohem. Ale taky člověk musí být natura, jo. Jako. No to si myslím. Jo. Tak je to, ale taky postávání jako na zimě venku. Nebo strašná zimě, teďka se na to vzpomíná, to je hrozné. Za každého počasí vlastně, no. Že to není úplně, že by si tam člověk vyskakoval, viděl jako hodně peněz, ale je to vlastně každý víkend určitě non-stop, že jo. Nebo jak moc se často jezdil? Jenom pátek, sobota, neděle. Jenom pátek, sobota, neděle. A muselo to stačit. Nedalo se jindy. Já jsem si potom našel třeba někdy. Já jsem se to furt snažil něco inovátor, jako sám o sobě. Okay. Já jsem se to snažil furt nějak tam hledat místa, kde vlastně chodilo hodně lidí a mohl se postavit stánek. Třeba jsem prodával v Kyjově na náměstí. Jo. A to prostě, když jste třeba prodávat na pouť, tak jste udělal třeba tržbu 20 000. Jo, což bylo pěkné, protože víc, jak půlka z toho byla vaše. Jo. Ale když jste jel třeba prodávat přes týden někam, tak jste udělali vždycky tak 3-4 tisíce, 100 tisícovka vlastně. Takže stejný plát, jak když
No, jasně. Když člověk šel do práce. A já jsem si našel třeba místa, kde jsem třeba dělal i 30 tisíc za den přes ten týden. Fantastické. A co to bylo? Jakože to je tajný. Ne, v Kyjově na náměstí. A jak to, že zrovna v Kyjově na náměstí to takhle to uspělo? Vždycky tady tyto destinace, typu jakože malé městečko, tam vždycky ty lidi měli peníze a rádi si ty věci koupili. Jo. Takže vás považovali za vlastní. Třeba se jelo do Třebíče. Jo, tam prostě na vánočních trzích, které trvaly jeden den, jste udělal klidně 100 000 tržbu. Mm-hmm. Židovský město, bohatý. Jo, ale 100 000. A vždycky se prodávaly ponožky. Jo? Jo? Jo. A nebo u Ostravy se vždycky udělalo nejvíc. Přitom ti Ostraváci mohli zajet za hranice, mohli si to koupit o třetinu levnějc. Jo? Co jim nechtěl. Jo. Asi to má nějaký kouzlo, ne? Přece jenom ten stánkový prodej je takový jako fenomén, že jo? To je tak jako záležitost, kdy tam prostě přijdete a cítíte tu atmosféru. A člověk moc nepočítá. Mně to tak jako přijde, jako z vlastní zkušenosti. Že když stojím u toho stánku, tak najednou mám jiný kontakt s tím prodejcem a úplně asi nevezmu aplikaci, abych si začal porovnávat, jestli náhodou to někde nekoupím na Alze nebo něco někde na nějakém jiném obchodním místě. Já tam strašně dlouho nebyl. Od té doby, co jsem to ukončil, tak jsem tam nikdy nebyl. Hmm. Kdy to teda přestalo? 2015. Mm-hmm. 2016. Mm. Úplně jako. Ještě jsem chvilku držel ty vánoční trhy, ale to mě dávalo, já jsem na tom třeba vydělal 2 miliony tržeb. Mohl jsem to mít třeba půlku, ale vlastně já jsem na e-shopu udělal potom 2 miliony za 14 dní, tak se neměl smysl jezdit po celé, dělat ze sebe otroka a vlastně tak to člověk radši řešil ten internet už potom. Jak se to teda změnilo, jak jste to transformoval? Já jsem tím, že vlastně jsme měli ten e-shop, tak my jsme jezdili prodávat jenom víkendy a vlastně přes víkend, přes týden jsme se starali o ten e-shop. A ten e-shop vás nějak napadnul, jako že si říkáte, tak je to bezva, je to další způsob, tak mě to zase prodávám. Inovátor, prostě proč někam budu jezdit, můžu zároveň prodávat tam i tam, můžu mít dva streamy, jako vlastně, teďka bych řekl streamy, jo, tehdy jako prostě dva obchody. Jo, to, no, jak to vzniklo? Protože to už byla rovnou ovečkárna teda. Ano, první to bylo Dárek, co potěší, .cz. Dárek, co potěší, no, jasně, to si pamatuju. A potom jsem, otec si udělal ovčí věci, a potom jsem vlastně, jsme se nějak jako rozkmotřili, pak jsem to nedělal, pak jsem se k tomu vrátil. A co zatím bylo tím rozkmotřením peníze? Jo, tak s mojím otcem je to strašně komplikované, to je ho všichni vždycky okradli, všichni mu všechny ublížili, furt to je prostě takový jako... To je těžká povaha, jo, a těžká povaha, ale to tak prostě je, to mě vlastně naučilo hodně, jo, tady tyho změny nálad, kdy já jsem vlastně musel přemýšlet, jak on se bude chovat, co bude za problémy, jaké jsou příležitosti a s tímto vlastně různě se v tomto pohybovat, tak vlastně... Jste si udělal takový marketingový výzkum, biznisový výzkum vlastně, že jo, u svýho otce. Jo. Takže vás napadlo, že si založíte svůj vlastní e-shop? Potom jsem si vlastně udělal úplně od znovu jsem měl ovečkárnu, když jsem se k tomu vrátil. A to zboží stalo ještě od něho. Bralo táty. A vlastně ovečkárna začala nějak správně 2014-15, jo, já už ani nevím. To nevadí. Já jsem to měl taky hektický prostě. A vlastně já jsem strašně rostl s tím podnikáním, jako osoba, jako člověk vlastně. Všechno, co teď vím a umím, a kým jsem vlastně díky té ovečkárně. A mojí manželce ještě. Jo? Tak dostaneme se k manželce, ještě mě zajímá, když jste to otevřel ten e-shop, tak dneska jsou takový všelijaký experti a rady, jako kde vám říkají, tak dejte spoustu peněz do propagace, dejte spoustu peněz do toho, aby o vás lidi věděli. Tak jak se tohle to rozjelo? Mně to přišlo strašně přirozený. Prostě já jsem si zaplatil reklamu, jezdil jsem po těch trzích. Kde jste měl tu reklamu? A Seznam. Jo, takže jste si dal na Seznam. Facebook taky nějak začínal. Jo. Tu jaké ty klíčové slova, obrázky, jo, jako člověk propagoval příspěvek. Taky ten první jako e-commerceový... Ten boom, řekněme. Takže jste se na něm svezl. A bylo to ta doba, kdy jste si řekl, dělám to správně, nebo získával jste někde od někoho nějaký rady? Nebo... Ne, všechno jsem se učil sám. Jo. Tam i nešlo co. Jako, tam jako člověk si musel chyba omyl. Jasně. Jo, se prostě učil, protože... Ale my vlastně přirozeně vždycky ty lidi sami chodí. Já jsem si vždycky už potom dával na těch trzích ty letáčky na ten e-shop. Už jsem si prostě budoval tu zákaznickou bázi. Takže jste měl i letáky, takže jste byl takže takovýhle starý old school systém, kde prostě lidem dávám papír do ruky. Já jsem se potom k tomu vrátili, to bylo ovečkárně velký boom, když jsem dělal katalogy.
To je pravda, to vlastně mi se dostal do ruky papírový katalog, to je pravda. No, tak vidíte, jak jste byli inovátoři z 90. Ale řekněte mi, kde se vám staralo tu logistiku? Vy jste si to... Všechno sám, vždycky člověk si to nabalil doma, v garáži nebo fakt před barákem. Tohle to jste takhle ještě jako odehrával sám se vším všude, jo? A jo. Naložil jste to do auta, nebo vozil na nějaký pošty, nebo na nějaký... Na poštu, tam vždycky, jak mě viděl poštečka, jak jsem vám vyvrátil. Že tam měla třeba, že tam ještě vždycky stály fronty lidí na té poště. A já jsem tam přijel, už tam viděl tu dodávku a měl jsem tam třeba 30 balíků a teď všechny ty složenky ručně vypsané. No, to si nikdo dokáže zase v dnešní době taky jako... Jasně, no. Všichni jsou chytří, jak by se všechno mělo dělat, ale nikdo si neprošel o ten nuly, od toho, jak to vlastně v ten e-shop jako vybudovat. Jo. Teď už jsou vlastně na všechno zase nějaké aplikace, nějaký balíkobot nebo něco takového, třeba, že no. Už vám to připraví, pošle ty data, jen to zavezete na depo. A měl jste tenkrát nějaký systém právě na to, jak se říká hezky česky, skladový hospodářství? Jako že by, ne, že... vůbec. Tak jak to bylo? Takže jste věděl, že máte v garáži čtyři... Já jsem si pamatoval celý sortiment. To jste měl takhle jako přehled, jako kolik toho máte? Všechno, cokoliv stálo, jaká je nákupní cena. A jak ten e-shop teda fungoval? Jako bylo to tam dali fotky. A bylo to provozované na nějakém systému? Nebo? Jo, to byl OpenCard, si myslím. Byl Zencard, OpenCard a ještě byl PrestaShop, si myslím. To byly také tři free, jako, které jsem si stáhl. To byl vlastně jako ten systém. Člověk si to nahrál a nainstaloval MySQL a na ten server a vlastně si s tím provozil ten e-shop. A k tomu jste ale taky nějak musel dospět, ne? Taky jste si to musel někde naučit. Já jsem měl přehled, já jsem hrál hry, takže, jo, takže vlastně jste, na internetu. Jo, že jste byl takovej ajťáček trošku vlastně i sám sobě, jo? Že jste si tohle všechno uměl nainstalovat. To nebyl shop teď, že si člověk spustil shop, teďka jenom klikne a zaregistruje, má to. Je to tak? Jo. Tak to nefungovalo takhle. To je fantastický, takhle, jak vidíte, jak jste si to... A vy jste byla vyloženě garážová firma vlastně, když se to tak dneska vezme. Že pak ještě vždycky byly také akce na Seznamu. Oni to dělali něco jak slevoma tehdy. A tam jsem si vždycky, já jsem si vždycky udělal nějakou větší akci ve smyslu, že jsem třeba slevnil deky. Jo. A vlastně ty lidi si to naobjednávali. A ty nebo peřiny. A to se ještě, než to potom zrušili, tak já jsem to tehdy balil ještě s manželkou v garáži. No, venku jsme to balili. A s listím jsem to zabalil třeba. Jo? A to jsme třeba toho prodali jednorázově, že takto člověk měl příjem těch 30-40 tisíc tržbů měsíčně. Jasně, a jasně. Tak to udělal vlastně mimo tu sezonu. Jasně. Tak to jsem třeba udělal 100 tisíc. Mm-hmm. A člověk si aspoň zase něco naspořil navíc a zase ty peníze dál investoval vlastně. Mluvíte o manželce hezky, že vám pomohla teda, tak kde jste se našli? Tak ona původně, já jsem ji uhnal, popravdě. Byla to kamarádka mé bývalé přítelkyně. Někdy se to tak stane. Ale když jsme spolu už nevím, jako jedna, já nevím, máme dlouho. Já si myslím, že tak 10 let určitě. No tak to zhruba... Teďka mi nadávala, jak to, že to zase nevím. To nevadí, ale kopíruje to zhruba tu dobu od toho začátku toho e-shopu. Jo, vlastně, to od té doby, co je ona, tak je ovečkárna de facto. Jo, nebo jo, jako vlastně funguje pořádně. Aha. A ten motiv vlastně, prostě jsem si ho našel a vlastně jsme spolu doteď, jako. Jo. A tam nastal ten největší zlom, jo. Protože já jsem se musel sám v životě sklidnit. Musel jsem si jako ujasnit to, jak se budu chovat, jak prostě, že musím být prostě dobrý člověk, že pokud chci mít pěknou holku a pěkný život, tak prostě se člověk musí chovat, jo? A podle toho všechno jako vlastně si nastavit priority, tvořit, budovat, jo? Prostě nežít ze dne na den, nebo prostě jako... Jo. Protože to se tak láme, víte co? Ve škole, když vám je 17, 18, tak je úplně jedno, jestli jste bohatý nebo chudý. Tam se rozhoduje to, jaké máte postavení, jaké máte charisma, jak vypadáte, prostě tého co jedno, jestli jo, toto. Ale potom se to přeline, to vidíte, že třeba dřív potkáte frajer, to byl ve škole frajer, a pak ho potkáte za 7 let a vidíte, že jde strápený po náměstí domů z práce a vidíte, že taky jetý. Jo? A tam se to prostě láme. A prostě někdo se zachytí tak, že se nějak uživí, má svoje bývání a nějak to buduje. A já jsem si myslím, že jsem měl tu trajektorii dolů. A to byl takový záchytný bod, ona mě vlastně, jsem si řekl, že tady se musím jako zamyslet. A pak byl exponenciálně prostě všel navrch. Co dělá manželka? Co dělala v té době? Ona ještě měla tehdy 16 roku, takže chodila do školy. A já jsem dělal maximum pro to, aby tam nechodila. Je takhle. Ať vám pomáhá rukou. To taky, nebo prostě jsme leželi doma, jsme si dělali na telku. Co studovala? Ona nějakou obchodní akademii. Jo, takže měla nějakou nalinkovanou kariéru od rodičů a vy jste jí to přerušil. Jo, a ne, do mě dochodila samozřejmě.
A pak se teda rovnou vrhla na podnikání vlastně s vámi. Ano, ona už vlastně přímo, ona už dělala při škole se mnou, mi pomáhala. Takže ona vlastně nikdy jinde nedělala jenom se mnou. Aha. A chtěla. Myslíte, když to přišlo, já si myslím, že jí to přijde přirozené. Jo. Je to takový, jako že jste se zžili a srostli. Jo, jako musím říct, že když to tak jako vezmu zpětně, tak jako na tom to je úžasná. Ona prostě, já mám jako, každý, kdo se mnou dělal, anebo mě zná, tak ví, že prostě 50% je jako její úspěch. A já myslím si, že je hezký to jako, ne že přizná, to jako může, není to ani takový to, ale je to, ona je přesně ta žena, co vyjadřuje ženu ženou, nebo matku matkou, ale zároveň jako je v práci prostě taková ta opora, jako ona to, v tomto má takový dobrý základ, jako. Co dělají její rodiče? Ty vogo. Když vás poznali, říkali, Ježkovi oči taková, ale ještě mladá holka, ještě na škole. Víte co, to je, oni si myslí, že jsou blázen, jako, no. Jo, jakože... Ten tady chce co, jako ten kolotočár, nebo já nevím, jestli on řekl cigán, nebo něco takového, jo. Aha. Ale... Odkud je vaše žena? Ze Zlína taky. Taky, takže jste se znali. Jo. Nemuseli jste daleko jezdit někam. Jo. Takže úplně rodiče jako nadšením neskákali. Ne, to ne, tak jako nebyl důvod, že? Jo, a tak víte co, oni to brali tak, já si myslím, že tehdy její otec by byl strašně rád, kdyby... Ona si našla někoho, kdo chodí do práce, chodí třeba do toho Barumu nebo do toho Mitasu, prostě na ten třístměný provoz, má stabilní plán a prostě jsou v pronájmu a prostě jako já to chápu, jo, to je prostě jistota, ty lidi nechcou riskovat, já to beru, jako, jo. A samozřejmě s tím, jak začalo růst podnikání, tak si začali jako měnit ten názor na všechno, že. Ale to je nějaký vývoj a já to neberu ani špatně, nebo ani nějak to prostě... Když jsem komukoliv řekl, že budu prodávat deky nebo prodávám deky, tak se mi to těžko vysvětlovalo. Co vlastně dělám, jo, jako papuče, co to je, jako, jo, teď ovečkárna, ty vogo, ty jsi vlastně ovečkárnu. Jo, už se to úplně jako změnilo, jo. A kdy jste začal cítit, že se to mění? První úplně takový, si myslím, že jsou tak 17-18 rok, jako 2017. Takže to už bylo třeba 2-3 roky v provozu a už jste měl pocit, jako, že to vydělávám. Teď 10 milionů jsem si udělal, už to bylo dost peněz, že? Když řemeslník, který si vydělá pěkné peníze, tak vlastně vydělá třeba 2 miliony korun, jako jo? Tak já už jsem měl 10, jako tu tržbu, z toho vlastně půlku svoji, de facto tak člověk... A ty peníze jste dával rovnou do firmy? Nebo já jsem to furt otáčel. Nebo furt jste si začal stavět nějaký vily? Teď bych řekl, že jsem vlastně ty peníze vkládal znovu do toho podnikání. Tehdy jsem prostě furt jenom prostě nakupoval zboží. A to mě naučil otec, sice on mi nevysvětlil proč, ale říkal mi, za každé vydělané peníze si vždycky kup zboží. Jo, on vlastně tím navýšujete ten... On to bral jako jednoduše kupecky, ale vlastně to je nějaký ekonomický vývoj té společnosti a vlastně má to nějaký jako... Teď už... A pořád jsem měl v hlavě přehled o tom, co všechno máte. Furt, já jsem si to vlastně pamatoval, já si možná i pamatuju do teď ty nákupní ceny. Jo. A přesně vím, co je kor, jo. Jasně. To jako... A po těch teda 2-3 letech jste si říkal, tak to je ono, to je to, co mě vydělá hodně peněz. Jo, jak už to udělalo ty 3 miliony, třeba tržbu, tak už to bylo jasné, že tohle budu dělat. Jo, tak jste měl představu, že u toho vydržíte nějak dlouho? To tak to se nepřemýšlel. Ne? Já vždycky žiju jako z roku na rok. Jo. A i teď. Protože my víme dneska... Teď mám peníze a mám strach, že oni furt přijdu. To je život na hovno, jo? Jo, jo. Když tak řeknu, jako... Ale jako musím říct, že jsem se potkal v životě s lidmi, který bych asi označil jako bohatý. A spoustu z nich vypráví, že vlastně mít peníze je velká starost. Možná větší, než tady, když je neměli. Ale... Je to taková starost, která je dobré mít, ale zase, když máte tu starost, tak byste řekl, že je to taký začarovaný kruh. A proto obdivuju lidi. A obdivuju lidi a je to takový život, který by jako si každý měl jako pokud možná nějak navodit, pokud jako je normálně pracující nebo prostě toto. A to je to, že vlastně vydělá tolik, kolik spotřebuje, něco mu zbyde, něco si ušetří, ví, že něco má, protože třeba pro něho bude milion hodně a vlastně on má tu svoji jistotu. To je všechno mentálně, je úplně jedno, kolik máte, ale to, že si dokážete najít ten balanc. Po 2-3 letech jste říkal, že už víte, kolik vyděláte peněz, tak jste se teda vzal svoji ženu za manželku, jo? Bylo to tak někdy zhruba? To až potom později. To až později, jo? Jo. Přišla nějaká doba, že byste si řekl doma, že byla nějaká krize, nebo to prostě všechno šlo tak krásně v tom podnikání, že to vlastně nešlo špatně? Nastala krize jedna a to byla ta hlavní, kdy vlastně jsme se úplně pohádali s otcem a on mi přestal dodávat zboží. Aha, že bych říkal, tak už ne.
to nepůjde. My jsme se vlastně dostali do nějaké fáze, že já jsem se stal konkurencí. Jasně. A on vlastně se neposouval a já jsem se posouval. A nechtěl se s vámi nějak jako spojit, že byste podnikali spolu vlastně? To ani nešlo. To je jako, vám to přijde logický, ale tam to, to je jako... Nechtěl. To je jak... Viděl by vás vlastně... Kdyby někdo krájel chleba tak, že ho trhá a vy mu řeknete, tak si vem nůž, a on vlastně neví, co to je nůž. Jako, víte, jak to myslím, jo? Jako, chápu. Jo, a... Nejmalá metafora. Jo, okay. Jo, jako to prostě... Prostě tak mělo být. Jo, je to nějaký důvod, proč to tak je. A tak prostě v ničem jsem se objevil bez dodavatele. To je rok 2017 nebo 18 teď. A teď jsem, to bylo nějak březen a já jsem to musel nějak vyřešit celé. Jak to proběhlo? Vyřešil jsem to. Normálně jsem vzal Google překladač a Google mapy a překládal jsem v polštině, v litevštině a v němčině prostě ovčí věci, výrobky z ovčí vlny, výroba a dával jsem to do mapy a ukazovalo mi to vlastně, kde se různě co vyrábí, výroba bot jsem si hledal, jo, výroba papučí. A tak to jsem si našel ty výroby a vlastně jsme, tak to jsme vlastně, jsem našel nové výroby a dokázal jsem to spát a všechno připravit tak, abych to měl na další zimu a ještě jsem díky tomu mnohonásobně víc viděl. Jo. A sebral jste se, jel jste za těma výrobcema, nebo jste to prostě objednal a měl jste to, jako doručili vám to? A... Jel jsem tam, jednomu jsem jel. Jo, jo, do Polska? Ne, to bylo Litva. Pane, jo. Tak to byla cesta, když jste si řekl, co se odehrává v té hlavě, když si řeknete, tak musím prostě toho dodavatele sehnat, protože jinak nebudu podnikat. Já jsem tam jel, já si to, ne že nepamatuju, mě to přišlo prostě, musím to vyřešit, jako já jsem měl furt tehdy stres, takže mně to přišlo... Prostě přirozený prostě. A jako měl jsem strach, jako to jako strach jsem měl, ale prostě se to vyřešilo a od té doby vím, že vlastně nemusí mít, jako že problémy neexistou. Není nic, co by se vlastně nevyřešilo. Když jste se vrátil z té Litvy, tak jste si říkal, že je to dobrý, půjdeme dál, protože budu mít toho dodavatela, možná to bude ještě lepší, protože na tom budu vydělávat víc peněz. Když vás viděl potom otec, že se vám to povedlo v podstatě nahradit, tak našel za vámi tu cestu? Našli jste k sobě cestu? Ne, my se nebavíme do teď. Takhle to nevyšlo to. On se nebaví s nikým. To je, jo. Zase, to je jako... Rozumím. On je doma nebo v hospodě a on má svůj klid. Jasně. No. A svoji manželku jste si vzal za ženu na svatbě, jakože normálně, a přišel vám tam táta na svatbu? Aby vám třeba... něco řekl tomu? Ne, vůbec. Nepřišel? Ne. Aha. Ale... Ne, jako, tak to zní hrozně, ale ono jako v jeho pojetí mu to úplně jako... My jsme neměli normální rodinu, takže nemáme normální návyky. Jo. Jako, aby jsem to jako uvedl... Rozumím. Tak pro vás je to normální jako v tom smyslu, jak to vnímáte vy, že nenormální je to třeba ví, jestli někdo jiný, ale tak to nemusíte zase tak řešit. Spíš přemýšlím nad tím, jaká reakce byla třeba rodičů vaší manželky, která řekla, tak my se teda už konečně vezmeme. Šel jste za jíma rodičema žádat... Tak oni byli rádi. Jo, nešel jste za rodičema žádat o ruku? Ty mi jste řekli, tak ona mi to vždycky vyčítá, že nejsou romantický, ale... Ale my jsme tehdy seděli v obýváku a dívali se na telku, říkám, že jsme se mohli vzít, že? Ona, jo, to by bylo pěkné. A já říkám, tak jo, tak já to vyřeším. A takže jste nešel za jejíma rodičem, aby se řekl, tak já si konečně vaši, jak se jmenuje vaše žena, křestní jméno? A Lucie. Aby přišel, tak já si Lucku teď vezmu. Pustíte jí, dáte mi. Ne, tak to nebylo. Nebylo. Ale tak to myslel, že přála. Vy máte rodinu rozšířenou už to o svýho vlastního potomka, je to tak? Máme vlastně 3 děti. No. Jednoho mám z dřívejška. Ještě z dřívejška jste si ještě vyrobil někde cestou, jo, ve svým podnikání. Jak je to velký, jak máte velké děti? 11 let. 11 roků. A teď máte 2 děti se svojí ženou? Dvě. A ty jsou jak velký? 2,5 a 4 roky. Jo, takže to škvrňata malinký. Jaký pro ně vymýšlíte plány? Co budou to hokejisti? Malý na hokej chodil zrovna, tomu jsem to přál. A teďka chodí na fotbal, ten ho baví. Jo. Ten nejstarší. Jo. A za co kope? Ty jako louky, to je taková místní část. Jako jasně. A Emička, ta vlastně to je ta prostřední, ta, co má 4 roky,
tak tu jsem přihlásil hnedka do angličtiny. Mm-hmm. Ta je po mně, u ní vím, ta je prostě taková herdek baba. Herdek baba od začátku, bezva. Jo, tak ona si to dokáže srovnat, jako. Ta to má přirozené. Mm. A já už prostě vím, co jak, protože zaměstnával jsem tolik lidí a s tolika lidma jednal, že prostě to už nejsou odborník na lidi, ale minimálně poznám ty vlohy vždycky už. A ta menší to ještě se běhá kolem pohárek. A pak mám vlastně nejmladšího syna, 2,5 roku. Ten menší, pardon. Takže a ten má 2,5 roku a už jezdí na kole. Ty jo. To je sympatiák. Tak bude, on má vlastně... To bude závodník. Já doufám, že jo. Já třeba na kole jezdím závody nebo se snažím někdy. Aha. Takže jako normálně na dráze nebo na cyklistický, na silnici? Ne, taky, ale to jsem jezdil předtím, se snažil, ale teď jezdím MTB závody. Aha, takže takhle. Máte nějaký extra vybavení? Tak to je samozřejmě nejlepší kolo. Jo, na čem jezdíte? Já teda jsem fanoušek Cannondale, já mám rád historii a teďka mám Canyona. Bohužel? Proč bohužel? Máme takový battle s kamarádama vlastně, jaká značka je lepší. Aha. Kamarád, když si koupil Canyon a se snažil vždycky Patriot nebo vyhraněný, tak jsem vždycky na ten Canyon nadával a nakonec ho mám taky, protože byl jediný skladem. Aha. Jak velký kolo to je a co to všechno má na sobě? Tak to se to nerozlišuje. Rozlišuje se to podle výbavy. No. A podle výbavy a váha by se dalo říct, že ano i ne, ale tam je to bez tak, ty kola, když si koupíte drahý, tak už je vždycky jako lehčí. Spíš je to, jestli máte karbonový kola, rám, jaké máte sedlo, jestli teleskopku, neteleskopku, jestli jakou vidlici, jakou foxku, takže to nejlepší. Jako není to vlastně, ono bez tak ve finále, já to na těch závodech vidím, že to není o kole. Jo, je to spíš o pohodlí a potom. A lepší kolo vám dá spíš pohodlí. A stalo se mi, že mě předjel kluka i na obyčejném kole za 10 000, jako takže. Jo? Tak asi. No, pak byl v cíli jako na kapačkách, ne? To jsou takové, já nevím, kde oni se berou tituly, ale to jsou vždycky výjimky, jo? To vidíte, jak má tenisky a nemá tretry. A jde s teniskama před vás, tak víte, že ho buď ho potkáte. Jo. A nebo to je nějaký maniák, prostě, že třeba nevím, běhá, nebo atlet, něco, jasně, že prostě, jasně. Jo? A jezdíte teda závody vloženě jako MTB, krosy nějaký? A... Jo, to se jezdí kolo pro život. Jasně, kolo pro život, nebo jsou hodně, u nás na Zlínsku je z těch závodů hodně, snad 10, co se jezdí. Pak jsem jezdil, letup jsem jezdil, a co se jezdí v Praze, ten velký, anebo u nás se ještě jezdí mamut, nebo cyklo Krakonošův maraton ve Vrchlabí. To všechno jedete? Jo, já jsem třeba objel, já jsem takový, že wow, teď to jdu dělat a prostě úplně maximum, jo. Já jsem vlastně, to byl největší zlom a potom v tom podnikání, jo. A my jsme si vlastně koupili s manželkou dům, já jsem si k tomu koupil kolo, elektrokolo jsem začal v roce 2019 jsem si koupil elektrokolo. Teď máme rok 2024. A za měsíc, co jsem na tom furt jezdil, tak jsem se vyjezdil, koupil jsem si potom gravel a z gravelu vlastně další rok jsem si řekl, že jsem jezdil každý den furt, tak jsem se vlastně přihlásil na první závody a už jsem jezdil každý závod, vlastně to byl 2020, už jsem jezdil závody. Na tom gravelu, jo? Ano, ty aha. MTB závody. A vážně? Jo, normálně prostě... Tak pojďme jenom vysvětlit, co to je gravel, to je vlastně v podstatě závodka s úzkýma galuskama, akorát se jezdí teda po té šotolině, po tom gravelu. Jo. A vy jste vyjel jako mezi ty horský kola na tomhle kole. Teďka se už tím jezdí běžně, jako jo. Už se to dostalo na taky ten... Takže tam opravdu jako závodíte s těma lidma, který mají ty odpružený vidlice a to. Nedal jsem špatně. Třeba když jsem měl Drásala, to byl jako takový nejznámější závod v Holešově, tak třeba jestli byl na té Bčkové trase přihlásených třeba 400 lidí, tak jsem dělal třeba nevím ty hry na tom gravelu 290. Což není až tak hrozný. No to ne? Jste, no určitě. A ještě s tím nulovýma zkušenostmi, protože jsem jezdil teprve rok. Jo? De facto to možná bylo nezdravý, jo? Protože je zase takový zátěž na to. Ale já jsem tehdy odjel třeba 14 závodů. Prostě jsem se proto nadchl, koupil jsem si auto na to speciálně, kolo a jezdil jsem prostě na každý závod. Jo? A to nešlo to podnikání stranou, to jste pořád měl jako naplno podnikal se vším všude? Jo, tak závody jsou o víkendu. Jo. Protože e-shop jede ale non-stop, že jo? Tak... To jo, ale tak o víkendu někam, že? No tak můžete cokoliv. Jo, ale jako nejsou furt jako v té kanceláři, že? Ale potom... po práci jsem jezdil na kolo, že vždycky těch 50-40 dám.
kilometrů na té silnici, to je nic, to je hodina a půl. Takže jsem se nějak vyjezdil a 2021 a 2022 jsem jezdil závody úplně nejvíc. Takže v době covidu se nejvíc závodilo. Jo, a ještě po covidu jednu sezónu. To jsem fakt jako měl na těch tyvok, já jsem vždycky 15-16 závodů každý rok. Ty jo. Ty dva roky jako. A to jsem se hodně vězdil. Pak už jsem dokázal jezdit třeba. Já jsem neměl strukturovaný trénink a neměl jsem ty návyky jako z dřívejška, jak ty děcka, co na tom jezdili od nuly. Ale kdybych to, já jsem to už potom matematicky věděl, že třeba když jede 300 lidí startuje, takže jedu třeba 70 cca. Jo, a nebo už jsem jezdil se starýma. A to vždycky to se proředí vlastně to startovní pole. Vy jedete, to postupně odpadává, vlastně se dostanete do skupiny a já už jsem vždycky s těma lidma se člověk na těch závodech potkává. Tak jsem vždycky potkal starého dědu, takovýho měl kolem 60, nebo to ne starého dědu, prostě, prostě pán, co má 60. Tak senior se, ve srovnání s těma ostatními, to byl senior. Jak už jsem ho viděl, tak jsem viděl, že nemusím jít rychlejc a já jedu s ním, protože on vlastně... Že měl tempo. On měl tempo, on jel prostě nějaký svůj, prostě on jel lokomotiva, diesel, aha, on prostě jel furt stejně, furt, jo. A to prostě, když jsem ho předjel, tak mě bys tak potom dojel. Jo. Takže by držel jedno tempo, nijak nepropadal. Prostě zkušený. Já jsem jak blbec, že prostě nahoru, dolů, furt přidal, ubral to. Jo. On si furt jel svoje, ve finále prostě dojel stejně. Takže... A jezdil jsi do ciziny závodit? Nebo to bylo? Tyvogo, nebyl jsem v cizině na závodech ještě. Chtěl jsem, myslím si, že pojedu někdy určitě, že jste nějaký ten přejezdový závod, velký nějaký, ale to, na to ještě teďka... Teď jsem na tom kole slabší malinko, trošičku jsem zvolnil, ale trošku jsem zvolnil, nemám to takové vyloženě celý rok, mám to takové spíš útržkovité podle toho, kolik mám času, ale i tak mám teďka tento rok dost najezděné. Ale zajímají vás hlavně ty crossy, žádný takový ty downhillový závody? Ne, ty MTBčka vlastně jako klasický cross country a hodně silnička. Pak jsme vlastně ve Zlíně založili okolo klub cyklistický s kámošem, nebo to bylo tak, já jsem si koupil kolo, a zase jsem strhl ten dáv kolem mě, jo? Ty si koupili taky kolo. Jasně. A vlastně pak jsme jezdili třeba půl roku s kámošema a vlastně s tím Davidem Dvořáčkem a ještě potom s těma, s Jirkou Karlíkem jsme vlastně založili cyklistický klub vlastně ve Zlíně. Okolo se to jmenuje CC, tak jestli sledujete, jezdíte na kole, se na to podívejte. Teďka se o to víc stará ten David a prostě už ta komunita celá těch lidí, kteří jsou to vlastně, jako mají na to čas, protože nemají děcka, tam se strašně jde vidět. Kdo má děcka, kdo ne. Jako. Je to tak. A já teďka jsem se víc přesunul do lesa. Do lesa na kole, ale jo, ne, že by se tam jako chodil na houby. Co to vás probouzí jako za emoci? Je to něco, co vám chybí jako normálně mimo ten život, že byste si řekl, to kolo je prostě pro ty, jako jistá nějaká svoboda, nebo je... Proč jezdit zrovna závody? By to já jsem díky podnikání poznal mnoho lidí a podle kola jsem poznal mnoho nových destinací. Já jsem se vlastně na kole dostal tam, kde jsem v životě nebyl. Já třeba někdy teďka z někoho hecu a jde se mnou do lesa na kolo a on řekne, já jsem nikdy nebyl, že tady bývám vedle toho, já jsem nevěděl, že tady ani je. Jo? A vlastně ty endorfiny z toho, ta příroda, to je prostě... Vlastně každý nemusí jezdit na kole, aby zažil tu změnu, ale aby vlastně změnil vlastně celé to, jako ten svůj život. A o tom vlastně bude i mé další podnikání, vlastně tady ta změna toho, jo, celého svého života, vlastně ne, aby to nebylo jako PSO, ale prostě, aby člověk byl aktivní, jo. Když člověk začne být aktivní, tak vlastně změní celý ten život. A u mě to bylo tak, že já jsem chodil furt do práce, furt přemýšlel a furt dělal, ale vlastně nemyslel jsem na sebe. To byla vlastně chyba. Kdy přišel ten zlom v tom podnikání, že jste si řekl, prodám to? Protože dneska už víme, že jste takzvaně exitoval velmi úspěšně. Kdy to bylo? Tak prvotní motivace byla peníze. Nemá smysl si hrát na něco pokročilého. A... Jako ve smyslu toho, že vám chyběly? Nebo že... Ne, že tak mohl se dostat velký obnos peněz. A chodili za váma investoři pravidelně? Ne, vůbec nikdo. To bylo původně tak, že vlastně jsem prodal, nebo hledal jsem zase úvěr, na který bych mohl nakoupit krátkodobě produkty. Jasně, jo? Jasně. Že banka pracuje vždycky s výsledkama z minulého roku, oni neumí pracovat s výsledkama, jaké budou. Jo? To je problém i teď. Takže jsem vlastně
tady jedna s Deloitem, něco ohledně nějaký dotací nebo něčeho, říkáme, ty, já zase řeším prachy, potřebu nakoupit zboží. On... No, Deloitte vám peníze nedal, takže... Ne, to... ale dokážu to zařídit, nebo ale propojit, jo. Nebo oni si řeknou provizi, jo, nemám strach. A oni tehdy tak, investor, no, tak já si myslím, že zájem by byl, zisk je hodně dobrý, jako říkám, jo, tak když to bude třeba tolik, tak jo, tak oni, jo, to by možná šlo. Takže jste si rovnou řekl nějakou cenu, za kterou byste šel, jo? Takže... A dostal jsem třeba 5 násobek, že to. Jo. Jako, co jsem původně si myslel, že hodně, jo. A i tak si ve finále furt myslím, že jsem dostal málo. ale je to nějaký vývoj, to prostě přišlo, využil jsem té příležitosti obchodně. Kdo vás koupil? Kdo se u vás střídal? Jako, bylo víc těch zájemců? Oni vlastně to funguje tak, že oslovili 10 firem, z těch 10 firem nebo 15 firem. Z toho se chytlo 8 firm, které požádalo o výsledky. Poslalo jsem výsledky a z toho vznikly 3 firmy, které měly zájem. A přišli a začali vám koukat pod ruce. Jo? Přesně. Bylo to takový ten due diligence. A ano. Prostě se všim šli. No potom do toho due diligence vlastně ušla jenom jedna firma. Jo. Ten Hartenberg. Jo. Takže ty, a to byli lidi, který jste trošku třeba znal, nebo věděl jste, nebo jste je pustil, protože vám to doporučil nějaký konzultant? A byli dost peněz, tak nebo o čem, jako. Bylo to takhle. To nebylo nijak promítaný, v tom nic nehledejme. Jo? To prostě bylo zkratkovité jednání, prostě hodně peněz, dobrý, jdeme do toho. Vážně? Jo, nic víc. S kým jste se radil, jenom doma s manželkou? No, ta bečela. Jo, ty to nebylo příjemný? Co potom budem dělat a to a takové ty okolo ty. Aha. Ale my to zpětně hodnotíme dobře. Jako. Jo. Čem to spočívalo ten odkup? Dostali jste nějakou konkurenční doložku? Dostali jste zákaz podnikání? Konkurenční doložku mám. Na jak dlouho? Na 5 let. A to mi nevadí, abych to ani nedělal už. Ne? Jo, už jste nechtěl žádný ovečky prodávat. Ne, tak jako tam se jako... Vlastně mám tam konkurenční doložku, což není nic špatného, to je respektu, že jestli vám někdo dá tolik peněz, tak jako prostě chce mi to nějak jako... Jasně, tak je to jedna z věcí, kterou investoři obyčejně dávají samozřejmě, jako chtějí si ochránit tu investici do jisté míry, protože jestli vlastně nechtěli to vaše know-how, nebyla nějaká nabídka to, že byste dál zůstal v té firmě? Ono by to také bylo, no to bylo první strukturované, že já jsem vlastně... Vy jste nejdřív prodal půlku, jestli si dobře vám. Větší půlku, 60% Hartenbergu, 10% Irakec a pak jsem doprodával zbylých 30%. Jo? Ono to mělo nějaký vývoj, já jsem ještě potom tam byl třeba earnout a další tyhle věci. Takže já jsem vlastně pozbíral všechny bonusy, což jako de facto šlo, že jsem odvedl skvělou práci a to, co jsem nabídl, jsem vlastně doručil. Jo? I za cenu, že jsem tady tu zkušenost neměl. Já si zpětně to hodnotím tak, že mě to přineslo de facto jenom peníze a novou zkušenost, nic víc. Té firmě to de facto nedoneslo úplně nic navíc. De facto ještě ten minulý výsledek, co oni splnili, tak, nebo minimálně tržbu udělali, tak podle ještě výsledku, co tehdy dělal predikci můj teďka aktuálně dobrý známý Petr Bureš, jo? Takže my jsme měli až tak dobrý jako odhad na všechno, že? Jo. Dneska, když vidíte ovečkárnu, jak běží dál, jak funguje, tak cítíte nějakou emoci? Je to pořád někde u vás, jako máte nějaký mateřský pudy? Zajímá vás, jestli uspěje? Máte... Samozřejmě držím palce. Byl bych rád, aby se jim samozřejmě dařilo. A tím, že já jsem prodával ten svůj podíl jako za férových podmínek, protože jsem s tím nesouhlasil v některýma věcma, tak... S čím se nesouhlasil? Nesouhlasil jsem... Mě vlastně aj samo o sobě vadilo, že tam mám někoho, mám jiného. Aha. Jo, jako když to úplně, jako, to byl jako můj problém vlastně. Jasně. Jo, ale pak jsem samozřejmě nesouhlasil s tím, že už se začali vlastně do toho více vkládat, protože samozřejmě měl jsem i já sám nějaké svoje rezervy, a který jsem si možná ani neuvědomoval. A začal se do toho vkládat a viděl jsem, že to dělá špatně. Což se jenom teďka potvrduje. Jo. A co bylo, myslíte, špatně? Že třeba otevřeli kamenný prodejny nebo něco takového? Ne, to ne, to právě, že celé oni brzdili. Jo, já to nemám ještě přímo pojmenované. Jo, ale vím, že prostě moc lidí... Tak, mnoho názorů průměrných lidí prostě nemůže nikdy nic být dobrého, jo? Tak to prostě musím být prostě úplně upřímný, prostě jako, prostě
Chápu. Jo, jako... Vy jste... Ta firma má nějakou vizi od nějakého člověka, který ji založil, a ta vize je zakořeněná v tom... Jasně. V té firmě. Jasně. A pokud se takto ta firma nebude řídit a nebude takto fungovat a nebude využívat těch kanálů, které s tomu byly spojené, tak vlastně nemůže fungovat, jako za mě. Ona vlastně teďka furt generuje pěknou EBITu, takže ona vlastně funguje. Já to spíš hodnotím ten výsledek negativně z toho důvodu, že nerostou jako ziskově za mě. Hmm. To je spíš jako to zklamání. Hmm. Ten důvod, proč se to vlastně koupilo. Hmm. Vy můžete říct, za kolik peněz jste to prodal? Neměl jste to nějak ochránit? Neříkám to ani. Ne. Ale bylo to dost, tak aby to bylo dobrý. Kolovala informace, myslím si, že to bylo i v nějakých titulcích, že se objevila suma nějakých 300 milionů korun, a jestli to můžete potvrdit nebo vyvrátit, já se to z vás nedoluju. Špatné pošty to nejsou. Jako když jde o to, jestli sám jste teď naznačil, že byste býval mohl za to dostat v podstatě víc peněz. Tak, ale to je ta zkušenost. To je jako já jsem si prošel nějakým procesem, to je jeden z procesů, který mi oni vlastně dali celý. A jak to vlastně celé funguje, pochopil jsem ten trh a získal jsem nějaké prostředky. Teď, jak vím, už pravděpodobně, jak teďka s tím pravděpodobně nakládat, jo. A to je vlastně ta škola, co mi dali, jo. A teď už bych to asi udělal jinak, ale tehdy prostě člověk, já jsem to první jednání probíhal, že já jsem dělal 70 milionů tržeb, jo. Teď ta firma je úplně jde jinde, jo. Dneska, když máte ty peníze, tak se kolem vás určitě motají zase další, který vám říkají, sem dejte peníze, tam dejte peníze. Nechodí za mnou, nikdo? To neřeším. Ne? Jako, tak když máte ty peníze uložený někde. Po mně nikdo nikdy nechtěl půjčit peníze. Vážně? Ne. Možná když jeden, dva lidi. Ale za mnou ani třeba, kdo si mi říkal, no já teďka čekám, jak mi vrátí tam ten peníze, nevím, že komu si někdo v práci půjčil tisícovku, nebo jasně, co, já říkám, jasně, co? Jasně. A tady, ani jako v běžném životě nechodí, no. Nemáš prosím tě 3 000 nebo to, jasně. Potřebuji něco zaplatit, pak ti to pošlu. Aha. Přemýšlím nad tím, protože když si uložíte peníze do banky úplně jako běžně a dáte si tam nějakou sumu, tak tu banku začnete zajímat. A začnou vám nabízet třeba osobního bankéře a investiční bankéře. Já jsem vlastně oslovil přímo, když jsem to někam dá, tak jsem oslovil spořku. Přišlo mi to dobrý. Mám tam prostě ty peníze uložené v nějakých těch fondech. Něco jsem si, de facto, co jsem si řekl, že kam chci investovat já, tak tam se mi to všechno zhodnotilo nejlíp. Věříte kryptu nebo něčemu takovým? Já tomu nerozumím. Nerozumím tomu. Mohu se tvářit, jak chce, myslím si, že bez tak půlka lidí tomu taky nerozumí, co se tváří, že tomu rozumí. To není vyloučený, určitě. A nedával jsem nic. Koupil jsem si třeba státní protiinflační dluhopisy, na těch jsem viděl. Jo. Pak jsem si nechal poradit o to bankéře, tam jsem byl 3 roky v mínusu totálním. Teď jsou ve velkém plusu, tak se mi to trošku aspoň sjednotilo. Na tom tež, jo, jakože to byla stejná investice. Když jste byl mínus a teď se to překotilo nahoru. A teďka se to překotilo, takže se spíš aj učím. Tohle je věc, kterou člověk může hodnotit, si myslím, zpětně až po 20 letech. Asi jo. Že vlastně to jsou takové, vlastně to je navrch dolů a člověk se s tím musí naučit pracovat. Že můžete být, si vemte, že třeba já z ničeho nic jsem byl v mínusu 2 miliony. Jo. Pro někoho existenční problémy, že? Jo. Jo, a teď jako, tak to mi to přišlo hodně, jo. Teď už, když je to 2 miliony dolů, tak mě to bude dobrý. To bude dobrý. Jo. Zkušenost. Jo, jako a pak... Co se stalo v těch úvahách i vaší ženy, když, jak říkáte, že naříkala, že to, co budeme dělat, tak co jste, když jste teda prodal firmu a už úspěšně tak jako vycouval, probudil jste se jako člověk, který najednou nemusí do práce, proč jste se rozhodli? Protože vím, že dneska, když zadáme vaše jméno do vyhledávače, tak se pod vaším jménem a.cz objeví webová stránka, která nabízí v podstatě konzultace. Dělal jsem konzultace potom, že mě oslovilo hodně lidí na to. A plus jsem reálně z toho ještě vytvořil svůj fond, nebo minimálně firmu, která investuje do dalších firm. Takže jste dneska něco, čemu se říká andělský investor. No, teď aktuálně ne. Ne. Ale i jo. Historicky. Teď aktuálně že je nějaký vývoj. Šel jsem do těch konzultací, kde jsem prostě usoudil, že to za mě nemá smysl. Jo, minimálně pro mě.
Já nejsu dobrý učitel. Aha. Já mám dobré nápady, dobré myšlenky, jasně, ale nemám nervy na lidi. A, jo? Jasně. Jo, to je prostě, ale to je můj, vlastně já jsem špatný konzultant, si myslím. Myslíte? Jo, protože lidi, kteří hledají konzultanty, potřebují spíš pomoc psychicky. Jo, když to řeknu jako než... Potřebuji motivaci. Technicky. Jasně. Jo, že vím, řeknete to technicky, on to bez tak neudělá, a tak a potom co? Jako, jasně, jo? Jasně. Já prostě bych to jako, já s nimi nemám jako se zaměstnancem, prostě tak, když to neudělá, tak to tady budeme dělat. Tady jako nemáme co dělat teď. Jo? Rozumím. Takže jako, prostě tohle ne. Jo? A tak mezi tím jsem se už hodně vlastně pohyboval v tom, že jsem radil startupům, byl jsem vlastně v komisích a to mě naplňuje, baví mě to, rád firmám pomáhám zadarmo, anebo prostě, nebo ne zadarmo, ale můžu mě, dokoliv mě může napsat, já komukoliv strašně rád pomůžu a poradím. Je to z toho důvodu, že cítíte jako jistý dluh nějaký? Nebo proč se zrovna pouštíte do takovéhle formy filantropie, že chcete pomáhat? Minimálně můžu potkat zajímavé lidi při zajímavých příležitostech. Můžu předat tu zkušenost, protože věřím tomu, co dělám. Takže vlastně z toho, co jsem se naučil o večkárně, plus to mentorování, jsem se víc přesunul do podpory vlastně a edukace vlastně v rámci značek a marketingu, protože mě vlastně nikdo nepomohl a vidím ty mezery toho, jak ty lidi to dělají a jak jde vlastně, jak by se to mohlo, jako, jak by se to mohli zjednodušit. A přijde mi hezké, když můžu někomu ukázat já ten příběh, anebo tu cestu toho, jak jsem to měl já, že mnohokrát řeší to stejné, co já. Jo, určitě. Ale... Takže jezdíte i po konferencích? Jo, teďka hodně. Teďka jsem strašně rád, že tam můžu i vystupovat. Mně tady tahle pozornost nevadí, to říkám otevřeně. A rád to tam odprezentuji, zainspiruji, protože když teďka si myslím, doufám, že to minimálně pro vás bylo trošku inspirativní, jsme se tady o tom bavili, no, o té cestě. To je rozhodně. Takže a tímhle, ten ukázka toho, že dokoliv, že za 5 let může být v životě úplně všechno jinak. Ale úplně diametrálně, z hůru nohama. Jak špatným směrem, tak i dobrým směrem. A vlastně i z toho ze špatného to se to může otočit úplně navrch. Když se podíváme na tu vaši webovku, tak jedna z těch položek je tam, že investujete. To znamená, vybíráte si ty příležitosti sám, nebo třeba když mentorujete nějaký ten startup, jak si řeknete, no tak vlastně těm chybí pár korun, tak ten já jsem schopen jim dát. Je si něco takového? Prvně jsem investoval na doporučení. A z toho, někoho zvenčí. No prostě doporučení. Jo. A teď vlastně něco jsem rozinvestoval, dostal jsem z toho nějakou zkušenost, lekci a teď jsou v tomto zdrženlivý. Jo? A proč? Protože cítíte, že ty peníze nejdou zpátky, nebo že ty lidi nepracují, jak vám naslibovali? Což je běžná mimochodem taková jako běžné naříkání právě andělských investorů, že si řekli, že uvěřili něčemu té energii, kterou nakonec ty lidi tomu bez tak nedávají. Mám trošku inčí představu, jak by se některé věci měly dělat a spíš to není o tom, o co, já se na to možná dívám ze krátkodobého hlediska. Teď mám něco zainvestované, zkusil jsem si to a budem to sledovat. Tak to bych to asi řekl. A do čeho jste investoval, umíte to říct? Mám tam BEVy, to je rozvoz elektrickými autama po centru. Potom tam mám Nutrition Pro, což je vlastně krabičková dieta, velice dobré jídlo. Potom tam mám Believer, to je aplikace pro věřící. A potom tam mám Wings, a to jsou běžecké boty, které zanechávají co nejmenší uhlíkovou stopu. A teďka vlastně jsem si řekl vůči tomu, jak jsem radil, co jsem řešil za problémy, plus co jsem si zažil já ve svém podnikání, plus kde jsem zainvestoval a jak to tam probíhá, tak jsem si řekl, že si udělám vlastní projekt. A to bude? S manželkou vlastně děláme. A to říct nemůžu, ale můžu říct, že to bude z toho, co jsme se vlastně... Bude to stělesnění toho, co říkám a co jsem zažil. Nemůžete to říct, aby vám to někdo vzal, nebo to ještě není doladěný do té formy, abyste si řekl, že to ještě... Za 3 týdny to bude venku. Jo. Já vím... Je dobré o tom říct, že to bude. Jasně. Ale co si myslím, že na to může být zajímavé, to,
když si člověk poslechne to, co jsem říkal, ale třeba říkám o značkách, a pak to teďka udělám. To si myslím, že může být inspirativní a minimálně furt mám respekt, že se to nemusí podařit, můžu zazvůjet nějakou chybu někde jinde, o které nevím. Jasně. Ale teď věřím tomu, že to bude úspěšné. A takže bude to čistě. Tohle, tak já si tohle nechávám jako schránku. Rozumím. Jo, jako a pak si to pustím za dva roky. Rozumím. Jo, jestli mě chápete, že teďka jasně. Vlastně to mám, my jsme vlastně první lidi, kteří to rozebíráme tak spolu. Jo. A jsem strašně zvědavý, co budu říkat za dva roky. Je to projekt, ve kterém zase spolehnáte hlavně na sebe a na svou ženu. Jo, tohle je náš projekt. Jo, nebude tam. Náš projekt, děláme to spolu, už máme 10 zaměstnanců. Takže 10 zaměstnanců už ví, co to bude. Jo. A děláme to docela rychle. Je to vlastně, co já prostě říkám. Flexibilita, rychlost, to je základ. Si vemte, my jsme celou firmu, tak jak ho uvidíte, vlastně já si osobně myslím, že teď budu mít po té zkušenosti, jakou mám s ovečkárnou, lepší systém než sama ovečkárna. To nastavení toho proč, co a jak, vlastně ta doba se i posunula v rámci toho AI a vlastně pro tu firmu je to těžší implementovat. Já už to teď jako můžu implementovat jako ty systémy, na to mám připravené. Nebo jdu do těch systémů, které to budou umět. Takže jdu do toho s velkou zkušeností a s velkým nadhledem, plus znalost značky, jak pracovat s marketingem, všechno jako připravené, tip-top. Ale i tak to může být pruser i nepruser. A nebo to může být hodně... Uvidíme. Já se tady vždycky lidí ptám na nějaký sny a plány. Co je vaším vyloženě snem, když se tak jako vrátíte zpátky a řeknete si, já jsem byl ten, který chtěl hrát hokej, ale protože mě k tomu vlastně nevedli. Já jsem potom nakonec byl, který stál u těch aut, protože děda mi říkal, u aut jsou peníze, nakonec jsem dělal úplně něco jiného a vydělal peníze úplně na něčem jiným. Já kdybych teďka chtěl a chtěl se pobavit o svém životě, nebo chtěl bych říct sobě, kdyby můj sen je cestovat, mít firmu, jezdit třeba závody autama, anebo na kolech a být v práci. Aha. A s rodinou jako. Jasně. Toto. Jo. Když budu mít tenhle mix, kdy vlastně budu mít firmu, která mi funguje, bude pokud možno velká, budu edukovat lidi kolem sebe a budu je podporovat, jako nejenom ty zaměstnance, ale i vlastně studenty a prostě startupy, prostě jedno, jestli to je startup, jo, tak a vlastně budu mít ty koníčky a to je prostě asi teďka má nějaká vize. To cestování je něco, co vás láká. Protože... Já jsem všichni nebyl v Americe. A mě to strašně mrzí. Jo. Že to máte na hlavě americkou čepici. Jo, já jsem Američan z Vysočan. Jo. Co vás láká na té Americe? Mě zajímá ten pohled kapitalistický. Aha, jak takže přemýšlí ty lidi. Chcete vidět podnikatele tam, jo? Jo. Třeba, toto mě třeba vadí, jak funguje Česká republika v tomto. Viděl jste o tom, že oni tam vypravují Česká republika pravidelně letadla nebo tam má Czech Invest kancelář pro obyčejné podnikatele, jestli tam můžou třeba udělat jednání a tak. A třeba většina lidí to ani neví. Tak to je váš plán se tam vydat za podnikání? Jo, poznat. Já de facto, když budu mít úspěšné podnikání, tak chci vlastně nasávat tu atmosféru těch jiných zemí, nejenom Ameriky. Třeba zkusit Japonsko, Čínu se chci podívat. Si vemte, že Česká republika není ani půlka průměrného města v Číně. O čem může být naši? My jsme vlastně máme strašně malé přemýšlení v tom. My nemůžeme vědět to, co je svět vlastně. Protože většina lidí řekne, že chce cestovat, tak samozřejmě touží potom vidět takový ty 7 divů světa a vrátit se a potom ukazovat z toho fotky. Tak vás láká poznat tu podnikatelskou duši těle těch velmocí. Je to, co... Ano. Chci vlastně jít do těch firm, to by jsem chtěl poznat. Jo? A přinést to potom do toho svého podnikání, anebo vlastně postavit se vedle nich a soupeřit s něma jako v dobrém, jako proč nemůžu vybudovat takovou společnost? Takže byste si přál dokonce mít třeba podnikání v té Americe? Šlo by to? Když to bude to podnikání, které teď dělám tady, tak jo. Aha. To je zajímavý nápad, proč ne? Je spoustu. Je několik příkladů českých podnikatelů, kterých se... Aktuálně si jdu pro ten stres, já ho chci. Jo. Takže byste chtěli za tu moře jít a ve velkém. Jak moc přemýšlíte o tom třeba politicky? Je tam něco, co byste... Mě politika nikdy nezajímá. Ne, vůbec. Ne, vůbec, naprosto politicky. Pojďte.
řešil se tady X, už, já jsem vlastně podnikal za vlády Trumpa, Babiše, toho vůbec nic se nezměnilo. Změnil se jenom internet sám o sobě, jak jako funguje, nebo reklama. A vlastně všichni furt žijou stejně a všichni jsou de facto spokojení. Jako. Takže jako, to jsou takové... Když člověk nejezdí na kole a má hovno co na práci, tak řeší politiku, mě přijde. Tohle to všechno zní jako taková ta hezká vize toho motivačního speakera, bych vám skoro přál, abyste chodil pravidelně někomu. Já bych mohl ve finále dělat jako motivačního speakera, když tak jako vezmu. Vy jste naznačil, že jste investoval do aplikace, která se jmenuje Believers. Když jste přišel do studia, tak jste říkal, že máte na čepici B jako Bůh. Je ta duchovní stránka toho vašeho života taky nějak důležitá? Nebo o tom nemluvíte? V tomto si cestu ještě hledám. Jo. Ale kdybych měl jako říct nějakou víru, tak asi jsou nakloněný jako k církvi, jako k Bohu. Jako takto víc než třeba k islámu. Jo. Jako křesťanský. Ano. Takovou lesmě. Martin, já vám poděkuju, já jsem Laštovka, dneska byl se mnou na drátě tento zajímavý člověk Martin Bernát, tak přeju vám hodně štěstí, zdraví a entuziasmu, který jste přinesl do toho podnikání a děkuju pěkně. Děkuju vám. Mějte se hezky a nashledanou. Mějte se. Ačíku, ahoj. My jsme vám chtěli říct tady s tímhletím chlupáčem, že celý epizody Ligy lidí jsou na herohero.co, jako civilní obrana, to se dobře pamatuje, lomeno Laštovka na drátě. A Arčí všechny zásady civilní obrany ovládá, třeba údery na kolenici, mávání žlutým praporkem. herohero.co, lomeno Laštovka na drátě, celý epizody Ligy lidí, tak se na vás těšíme, že jo?